Ta přednáška byla o trestní odpovědnosti inspektorů státního odborného dozoru, týkala se obecně trestní odpovědnosti, aby prostě každý inspektor si mohl dopředu posoudit své jednání z hlediska případných trestně právních následků. Já normálně vyučuji na vysoké škole, kde vyučuji mladé právníky a už jsem si stačil zvyknout, že jazyk právníků a jazyk normálních lidí se trochu liší. Jestliže plánujete hromospodářskou třídu 3, tak máte jenom 91% pravděpodobnost ochrany. To znamená, vy musíte, když to vypočítáte, a můžu vám říct, že když jsem počítal anebo kontroloval ty výpočty zdejších inženýrů, co jsem dostal k ruce, tam si vymýšleli data, pač to po nich nikdo nekontroloval. A když chtěli, aby vyšla třeba 4 nebo 3, tak to není problém, tam napsat, on to nikdo neumí a tak dále. Jenže pak najednou, když to dostane západní znalec třeba, musí to doopravdy zkontrolovat, zjistí, že to byl s odpuštěním kvač. Jestli postavení tyčeru, nebo to jsem se pamatoval já, jestli postavení tyčeru je postavení správního orgánu nebo ne. Protože nepostupuje podle správního řádu. Třeba říct, že postavení orgánu, jestli nějaký orgán je správním orgánem nebo ne, nezávisí na tom, jestli postupuje podle správního řádu. Navíc u toho tyčeru je to trochu o něco jednodušší, určitě je správním orgánem. Protože on ty stanoviska vydává podle části 4. správního řádu. A byť to není správní řízení v tom užším slova smyslu, tak to je prostě postup správní řízení podle správního řádu a ta pravomoc tam je. Takže to správní orgán v podstatě v tomto smyslu je, že tam, kde vydává osvědčení nebo ten inspekční nález, nebo tam, kde vydává to stanovisko, tak tam v podstatě postupuje jako správní orgán. Navíc tyčer může provádět správní kontrolu de facto, že dozorové pravomoci má taky a i tam postupuje nebo vykonává veřejnou moc, takže jde o správní orgán a ty osoby, že samozřejmě tyčer je instituce, která je v podstatě spíš v myšlence, že prostě existuje nějaká instituce, ale tu její pravomoc naplní konkrétní fyzické osoby, konkrétní lidé, tak ti lidé, kteří vykonávají tu pravomoc v daném případě, tak mají postavení úřední osoby. Tak takový typický trestný čin, za který bývají odsouzeni revizní technici, typicky, ale může připadat v úvahu i u inspektora státního odborného dozoru, je obecné ohrožení. Na vstupu do budovy svodiče bleskových proudů, na vstupu do budovy, jestli vidíte na fotce v rozvaděči, je to špatně. Norma jasně říká na vstupu do budovy, ne v rozvaděči. V rozvaděči to můžete udělat jenom tehdy, jestliže ten přívodní kabel k tomu rozvaděči je od ostatních vzdálený prostorově, anebo je kompletně stíněný. A pak pozor, i to uzemnění od toho svodiče bleskového proudu nesmí jít někde paralelně s údajně chráněnými vodiči. Nepodmíněné. A z praxe, pokud vím, tak jsem se nesetkal s tím, že by byl trestně stíhán inspektor státního odborného dozoru, ale tím nechci říct, že to je prostě vyloučené. To prostě vyloučené není. Tady vidíte držící konzoli od kabelové lávky v jedné firmě X, která je zhruba jenom pár centimetrů od jedné zárubně. Promiňte, musím vzpomenout si na české slovo teď, a to mi promiňte. Zárubně, která byla na jiném potenciálu. Mezi betonem, skrz ten beton, kde byla hmoždinka se šroubem, došlo k výměně proudu skrz beton, že došlo k hoření betonu, to samozřejmě zalarmovalo hlásící zařízení. Tady to už vidíte kde teda dali izolační vlnu, aby náhodou nedošlo k přeskoku. Já jsem tam byl sice o 2 týdny později, ale já jsem změřil výměnné proudy 139 A, ty byly na té kabelové lávce. Ano, zpravidla tak bývá, že prostě úmyslně se inspektor dopouští toho trestného činu tehdy, když překračuje svoji pravomoc, někomu chce vyhovět. Jo, někdo mu dá nějakou odměnu,
aby to bylo aspoň dost závažné. Protože když řeknu, že to je husa, tak to může být vtipné, ale dejme tomu, dám mu nějakou peněžní odměnu 20 000 a nevím, jak vysoko se pohybují tady ty částky. A on za to prostě vydá odborné stanovisko, nebo stanovisko, které nekoresponduje s realitou a on ví, že nekoresponduje s realitou. Ale víte to, že v normě je napsáno již od roku 2006 od staré hromospodářské firmy, to, co není víc nikdy dokazatelný vidět. Znamená to, co je v zemi, to, co je v betonu, musíte prokazatelně dokázat, anebo zodpovědná osoba toho dne před betonováním musí napsat protokol, že to převzala. Stavební firma není k tomu určená. U těch revizních techniků samozřejmě to bývá nejčastěji to, že vydá revizní zprávu, aniž by skutečně ověřil pravdu. To jsou ty korespondenční revizní posudky. Je problém toho, kdo má pravomoc vykládat normy a závazně nebo ne. V zásadě v Čechách neexistuje orgán, který může závazně vykládat normy. Proto ta obecná odpověď zní ne. Prostě pokud postupoval v souladu pečlivě, vykládal pečlivě, ne, že to asi bude, to je blbost, to se to nevztahuje. Jo, musí to být skutečně odůvodněný. Já tu normu vykládám tak a tak, proto a proto. Jo, nemůže to být svévolný postup, prostě, když řeknete, mě inspektorát práce a jeho názory nezajímají a jsou to kraviny a nashledanou. Ale musí to být skutečně odůvodněný, ale já se tu normu vykládám takhle a takhle a ten výklad té inspekce práce je nesprávný proto a proto. Jo, oni prostě na to mají takový náhled, ale ten náhled je špatný, nebo není jediný možný, tak tehdy by v podstatě neměl být ten znalec odpovědný za nepravdivý znalecký posudek. V zásadě ten vychází se z takzvané korespondenční teorie pravdy. Pravda je to, co odpovídá realitě, takže podstatné se sleduje, aby ten jeho posudek odpovídal tomu, jak to v realitě bylo, to, jak to opravdu se stalo. Výklad těch norem je někdy prostě komplikovaný, právníci to vědí víc než kdokoliv jiný, protože každý soud vykládá normy trošku jinak, ale podstatné je, že to nesmí být svévole, nesmí to být prostě já to takhle chci a bez jakýkoliv důvodu a řekněte mi 1000 důvodů, jakým stejně přihlédnu, tak pokud to není svévolné, neměl by být odpovědný za nepravdivý znalecký posudek. Na vstupu do budovy, předtím jsem se zmiňoval, že třeba určité ochrany musí být na vstupu do budovy, ale i prosím vás, i stínění telefonního kabelu, co je všechno vodíky, musí být na vstupu do budovy.